A ty neštěkej, nebo ti taky jednu štěknu. Tak, a musíme najít ty další skupiny. Kam šla ta druhá skupina? Ta se ztratila někde v lesích. Lajlo. Ty kozo. Velitel je borec? Tak. Je, co mě vždycky, já, to, co se zadaví tady na to se uvidí v těch, kampaňových bitvách. A to je, jak se chová umělá inteligence, protože vždycky, já nevím, ve Warbandu mi to přišlo, že prostě, když jste se dostali moc blízko nepříteli, tak všichni nepřátelé utočili na vás. Najednou kolem vás bylo 20 nepřátel a hodně štěstí. Spousta nových příkazů. Na pozici, následovat, charge, nebo stage, pokročit, stáhnout se, zastavit se, ústup, dáme útok. A pak jsou tady další nějaký, čím se to dá ovládat? Ne, počkej, útok. Ježišmarja, já jim tady dělám, jim to dělám bordel chlapcům. Mě jednou zabili, oni mě jednou sejbuli, ty vole. Tak to se mi nestalo, když jsem to dal. Jo, to bylo asi do mýho. A to už bylo dobrý to. To byl krásný zásah. Yeah! Sorry, jsem nechtěl. Hej, tam byl lak puštěný. Dobrý. Jsme fakt přišli o jednoho vojáka. Dobře oni. Tak je to teda solidně náhodný, no. Jsem všechny ty tři skupiny porazil, aniž bych o někoho přišel. Odpoledne. To je zajímavý. Tady máme družinu. Tady máme, jo, on je zraněný, ok, dobře. Tady máme, kdo koho zabil, tady máme upgradey, kdo upgradeoval. Já jsem upgradeoval, super. Mrtvý, routed. Co je routed? Uvidíme. Říkají kozo, nebo ještě začne mečet. Už čeká. Je horší. Tak, tohle je lepší, myslím, že ne, to je úplně stejný. Myslím, že je úplně všechno stejný. Dobrá. Tak, a jdeme na třetí skupinu. Že zdrhají, rozprchli se. A, ok, super. Díky. Takže prostě zbabělci. Nebo zrádci. Takže ty prostě mám popravit, že opak. Zautočte. Tak. Tady to je náš bratr tady. Vezmeme si palcát. Mimochodem opravdu ten váš začátek, jakoby ten původ, má význam v tom, že vám to přidělí zbraň. Já odpoledne jsem měl meč. Ne palcát. Nebo Morningstar v podstatě. Jak český to? Český Morningstar? To kromě, že to je jakoby hvězda, ale jakoby zbraň. A mě stejně nejvíc bavilo být lučišník. Taky mi to tak jde vždycky, díky tomu. Že jo. Jitřenka. Au, ty kráso, oni jsou nějací drsní. Počkej, to není fér, vy nemáte být tak drsný. Dobrý. Ale asi necháme ty naše paňáky, ať to... Jej, vyhráli jsme. Je, ty jsi přišel o koně. Dobrý. Kropáč. Kropáč to byl, ok, je super. Tak, máme dalšího zajatce, ty by si s námi za chvilku měl promluvit ten doktor. Další, stejný, Loot, ok, zachránili jsme několik vězňů, kteří ty nájezdníci sebou táhli. Jsou vyčerpaní a mají žízeň, takže jsme jim dali trochu vody a chleba a po chvilce se postavili na nohy a přišli ke mně a dostat ty třenkou po hlavě. Ti ale musí vidět hvězdíček, no. To je ten doktor, Takteos, kterého jsme měli teda najít, vesnický doktor.
Moje jméno je Takteos, jsem doktorem, měl nějaký úkol, ale zdá se, že to prostě není pro něj. Tohle z toho. Byl s karavanou. Okay, mám přeskakovat, ale upřímně. Bychom tady trávili s tím lorem dlouho. Ten vypadá, že na něčem jede, no tak bylinky, že jo? Jako, jak chceš být doktor ve středověku, prostě sbíráš bylinky a občas nějaká ta bylinka hold má vedlejší účinky. Většinou halucinogenní. Nebo houby, no. Pay your help, I'll tell you, if you but if it's a ruffian, you may be able to recover my chest in case. Jo, oni mu vzali tu čestku, tu truhlu z poklady, from well as long as I live, oh, keep in mind, it doesn't look like much, víš, má víc textu, než měl minule. mercenary boom, I treated once I swore, it was related to the fall, I don't know what it means, Už se v tom začínám ztrácet v tom příběhu, takže dobrý. Máme prostě najít klasicky tu skrýž těch banditů, která je hnedka tady v lese nahoře, tady bum. A když se podíváme na ty úkoly, najít tu skrýž a porazit je. Radagosův gang. No, teď vzhledem k tomu, že máme jenom jednoho joudu, tak teda jednoho zraněného, tak já přemýšlím, jestli náhodou nejít naverbovat ještě někoho. Takže pravděpodobně půjdeme ještě někoho naverbovat. A počkej, to bylo Počkej. Je tohle první a tohle druhá zpráva? Jako byl prvé zajat a pak byl propuštěn, alebo byl propuštěn a teď ho zase zajali? Ten doktor nemá svůj tady den, týden. A on je to tutoriál, to je zrada, ono vám to nic nedovolí, ok, to je blbý. Nenutí tu skrýž skutečně najít, no myslím, že ve Warbandu jste museli jako jezdit, že jo, až jste byli blízko té skrýše, tak se vám na mapě odhalila. Ale jak je vidno, tak je to stále v podstatě tutoriál, který vás velmi striktně nutí dělat věci, které chce ta hra. Suma sumárem je to takřka to samé. Jo, jen to asi víc jakože vede za ručičku a tím pádem je to, řekněme, možná víc dostupnější pro nějaký nový hráče. Aha, hoši. Pojďte za mnou. To je jen tutorialová věc. No, vypadá to, no. Hoši, vy tam naběhnete a já budu tady od... Tak nic, tak já tam jdu. Vidíte je někde? Tamhle tábor. Hele, ale jestli v téhle hře nebude jedna věc, která tady byla vždycky ve Warbandu, a to je... Protože když jste couvali s koněm, tak jste vycoubali i tu sebehorší horu, tak to i odinstaluju. Hele. Ty vole... A, těsně vedle. Vezmeme si sekeru. Si postaví přede mě? Takovej neschopa. Už o nás vědí, jak je to možné, zaútočte. Tak, to vám musí stačit, taková pomoc. Výborně, gratuluju. Doufám, že jste se nepozabíjeli navzájem. Pojďte za mnou, neběhejte tam tak bez hlavě. Hele, jako, co se týče mapy, nebo map a takhle, vypadá to hodně Skyrimově. Proč mají všichni nad hlavou parohy? Protože jsou z... Ne, okay.
a z mý frakce, jsem chtěl říct, ale dobře, tak ne. To nemá, není nutný tak předsazovat, jak jsem zjistil. To jste zabili? Dobře. Jste mi taky nic nenechal. What? Je. A nahoře je asi... Je. To jsem se bála. Takže kdo to přichází tady na moje místo a zabíjí moje zaměstnance. Slyšel jsem, že jste vzali mého bratříčka a mojí sestřičku. Kde jsou? Nebesa. O, nebesa. Budu potřebovat lepší popis. Moji muži sklidili tucty malých bratříčků v tomto regionu. Ježišmarja, to je... Ne, počkej. Takže, dobrá, budeme duelovat. Tak určitě. Moji muži, jo, ne. Braňte mě. Výborně. Vyhráli jsme. Skvělá práce. Přežili jsme všichni určitě. Téměř. Přišli jsme o jednoho vojáka. Budeme na něj vzpomínat v dobrém. Nikdy na něj nezapomeneme. Vidím porážku. Nebo dokážu uznat porážku, když ji vidím. Jestliže musím být zajatcem, tak se představím, jsem Radagos. Určitě se k nám přidá, ne? Asi ne. Ještě si mi neprořízl hrdlo, nebo podřízl hrdlo, což je chytrý tah. Určitě můžu být užitečným nebo ceným naživu. Více naživu než mrtvý. Budeš potřebovat moji pomoc. Jestliže chceš je najít živé. Víš, moji chlapci mají docela přesné instrukce. Ohledně toho, když se někdo pokusí zachránit. Vydáme se na cestu, pamatuj si, jestliže zemřu vyčerpáním nebo se utopím v nějaké řece, tak je to konec pro tvoje drahé sourozence. Blablabla, ok, výborně. Takže ho nesmíme ztratit, o něj přijít. Zdar Sintoras, vítej. Máme 4 zajatce, výborně. Nešlo nějak verbovat ty zajatce? Já myslím, že ono nešlo prodávat, že jo, v podstatě, ale šlo je verbovat? Jo, ty naši vlastně vylevlovali, že jo, já musím, nebo vylevlovali, možná teďka vylevlovali, vidíme. Dáno. Tak, našli jsme nějakou tu truhlu se starým kusem bronzu, jasně, skordovaný, blá. Doufal jsem, že najdeme více pokladů, ale myslím si, že Radagosovi a jeho gengu už ten business tak dobře nepůjde. Ok, a strange looking metal piece, blablabla. Mám lepší nápad. Budeme mít lepší šance, když se teďka rozdělíme. Vezmu Radagose a najdu trh s otroky. A najdu způsob, jak osvobodit děti. Však musíme být opatrní a neohrozit jejich životy. Což by mohlo být prostě lepší je koupit. Musíme mít naše peníženky plné. Šlo přes akce tábora? OK. Musím vzít tyto muže s námi. Radagos je sliskej parchant. Nesmí mi utíct.
Takže ty po mně chceš, abych získal nějaký peníze na výplatný, na výkupný těch, nebo výkupný těch malých dětí. Jasně. A sám si musíš najít cestu, jak to udělat. Možná tahle bronzová věc ti pomůže. Tak Teos řekl, že to může mít cenu, že to může mít obrovskou cenu pro tu správnou osobu. Jestliže tě nezabijou, no, což budeme mít velký štěstí, když mě nezabijou, a jestliže mluvil pravdu, musíš být opatrný, nikdy neodhalit, že to máš, a snažit se pochopit hodnotu té věci a jak může být prodána. Moc textu, kurňa. Ještě jedna věc, když mluvíš ke šlechtě a dalším důležitým lidem, ujistí se, že se představuješ jako někdo ze vzdálené a nějaké jakoby dobře postavené rodiny. Naše rodinné jméno, Ježíšmarja, tak všude mají možnost randomizace a tady ne. Jak se budeme jmenovat? Jak se budeme jmenovat? Rodina naše. Ježíšmarja, my tady máme tmu. Je, blik. Tak. Hele. Co? A jim dám, ať řvou někde jinde, děcka. Zulul. Tak určitě. Nikdo nic? Zoidberg? Vivon Zulul? Nikdo žádný nápad? Okay. Zedus. Výborně, to je aspoň něco. Tak, dobrá. Rodina Zedus. Bum. Nebudeme čekat tady po hodinu. Můžeme si vybrat náš banner. Size. S největší. Tak. No, minimalistický. Co budeme mít? Co budeme mít? Orlici? Vlaštovku? Racka? Jakýho lva? Máte tady nějakýho lva třeba? Nějakýho... Ale takový lev. Takový netradiční, to nikdo nemá. A má jenom jeden ocas. Růže. Škoda, že tu nehraje hudba. To si myslím, že zatím taková chyba. Že v mnoha momentech té hry je absolutní ticho. Tam zapomněj. To prostě ještě tam není daná jako hudba do toho, aby hrála. A dáme tohle. Navrhuji Smolíkovi. Pozdě. Pozdě. Jo, to je sekund. Já, to je síč. Okay. Tak který mod vznikne jako první? Pán prstenů, anebo nebo hra u trůny, co myslíte? Takže se vydej na cestu. Jakmile najdu ty děcka, tak tě přijdu najít. Ty se teda nahledáš, ale kamaráde. Pff. Tak, tutoriál skončil. Nyní můžeš volně prozkoumávat Kalrády. To mi chybělo. Tyjo, to bychom si mohli vystřihnout, to dát to na nějaký zvuk. Sázím na hru o trůny. No, je to docela pravděpodobný. Tak, pojďme najmout. Jo, on mi vzal všechny ty, to vlastně ty, co? Jak jsme tady na tom? 1, 2, 3 vesnice. Doufám, že ta mapa bude taková jako líp rozložená. Vždycky ty mapy ve Warbandu mi přišly takový jako špatně rozhozený. Nebo ono špatně, no. Je to prostě součást toho, no. Není to, nebylo to vybalancovaný, což je asi v pohodě. Teď mi tady přepadnou banditi, zraní mě, zajmou mě a budou mě tahat buhy jak dlouho. Ale tady máme stopu něčí, ale máme blbej a ty... Tak tam asi nepůjdeme. Dobrá. Zkusíme tady, jestli jde ještě někdo naverbovat. Co to znamená? To jsou jakoby jeho muži? A jaký to má význam?
jsou obyčejní rekruti. Takže tutoriál by dal silný jezdce a teďka budeme mít obyčejný pěšáky, že jo? Protože ty nemají koně, ty mají jenom, jsou rekruti imperiální. Jsou vidláci v podstatě. Tam ty byly za 50, ty jsou za 20. Nic, bereme všechny. Dan, díky, naverbujeme velkou družinu. A těhle jsou, s těma si můžu promluvit. A má land owner. Tohle je teda starosta a tohle jsou vlastníci půdy. Můžeme si něco koupit. Protože nemáme, jo máme, on mi nechal to zrní, tak si jedno koupíme. Máslo, sejra, vypadá úplně stejně, dobře. Tohle, to je potřeba změnit. Nedá se to nějak jako vy to? Co bylo špatného na těch původních ikonkách v původním Warbandu? Já bych tam, co myslíte, já bych je tam klidně nechal. Ty původní obrázky těch surovin. Nebo minimálně jako, aby byly velmi podobný. Tohle mi přijde strašně úplně jiný, takový cizí. To je zrovna věc, kterou bych tam nechal a udělal bych to větší o něco možná. To je moc obdélníkový. Spíš bych to zmenšil a protáhl, aby to bylo víc do čtvrt. Nevím. Potřebujeme ovci? Ježišmarja, takže zase budu obchodovat, jezdit z vesnice do vesnice, prodávat věci, abych vydělal nějaký peníze. Potřebujeme něco? Asi nepotřebujeme nic. Možná nějaký, koupíme jim máslo a sejra, aby byli. Jsme prostě dobrá parta tady. Víte co? Vypadá jako bruský oříšky, vypadá to jako jelly beans. Vypadá to jako jelly beans. Tady máme teda trénovací prostory nějaký. Tady je další farma. Mimochodem, všichni... jaký quest jste měli nejméně rádi z Warbandu? Protože můj nejméně oblíbený quest byl nahánění dobytka. To bylo absolutně nejhorší věc, která... Vždycky, jak by někdo, jakomu se ztratil dobytek, tak já... Nope, ne, jdu pryč. Díky, nechci. Najděte si ho sami. Oh! Proč je nemůžu? Level 11. You don't have enough high enough relations to acquire... Jasně, my s nima musíme mít nějaký vztahy, abychom mohli rekrutovat... You have zero, need five. My můžeme rekrutovat jenom tady, to jsou úrovně, tohle z toho. To jsou jednotlivý úrovně, tady to prostě stoupá v úrovni. A podle toho, jaký máme s těma jednotlivýma paňákama tady vztahy, tak se nám odemknou další ty sloty toho verbování. To znamená, já můžu naverbovat jenom tady tyhle joudy. Tamty, až se mi zlepší vztahy. A tenhle ten jouda evidentně má asi nějaký úkol. Deliver. Doručit stádo. Ne, proč? Hele, v zájmu streamu to zkusím. V zájmu streamu to zkusím, ale... Ty vole, ne. Hlavně vždycky ten dobytek byl na druhé straně mapy. Já jsem říkal, jak se ty krávy tam dostaly na tu druhou stranu mapy, jak přežili. Tady si to hebží banditama, ty banditi je dřív, prostě by je vzali a udělali z nich stejky. Jmenuji se Aldrik, to jsi ty, já jsem Meritor, to mě nezajímá, řekni, kde máš krávy. Slyšel jsem, že potřebuješ pomoc s problémem. Need to raise a bit of money, potřebuji peníze, dali dohromady stádo 10 midlenských palfrejů, co to je palfrej, nevím, v Zeonice. Ale s těma vzhledem k tomu, že na silnicích nebo na cestách jsou bandité, nemůžou je sami tam dostat. Takže nejsme obchodníci nebo vlastníci země a nemůžeme si dovolit žádné ztráty. Teď je otázka, jestli já vám dost jako můžu, abych bránil stádo. Oni to opravili, že tě ty krávy následují. No, zase všechno musí spravovat módy. Se divím, že za 10 let nebyli schopni spravit jeden pitomý quest. Hře. Myslíte, že na to máme dost lidí? Na takový quest? Asi ne, co? Ne. Zkusíme. Ta hra by mi přece nedovolila dělat quest, na který nemáme lidi. Jestliže jdeme směrem k Zeonice, jo, to není ani tady. Jo, aha, to je Kanoros, okej. Okay.
Můžeme možná vzít stádo odtamtud do Iron School. To je úplně v jiný frakci, ale ne? Nortos. Někteří, nějací vesničané budou s námi. OK. Nějaký další způsob. Můžeš přiřadit nějakého následovníka s dvěma muži a to bude stačit. Oba způsoby nám vyhovujou. Slibuju, že jestliže tví muži uspějou a doručej to stádo bezpečně, zaplatím ti 400 zlaťáků. No jasně. 10 midlenských osobně. Takže vy můžete, vám máte dva způsoby, oni přidali druhý způsob, můžete toho jednoho kompaniona, kterýho máte, což je nějaký ten hrdina, takový ten jako... Dobrý večer, Pepiku. Taková ta osoba, že jo, takový ten hrdina, který ho někde naverbujete v hospodě, tak můžete, nebo ho zachráníte někde, tak můžete přiřadit spolu s dvouma vojákama a oni to zařídí jako automaticky v podstatě. To je dobrý. Ale my to uděláme samostatně. Tak, my jsme samostatní pánové. Prosím, můžu si hrát se štěrkama? Můžu se mrknout tady na vesnici. Hezká vesnice, no. Malá. Jo, to je dobrý způsob, že to můžete udělat automaticky, že přiřadíte prostě část svých družiny, že jo? Přece jenom, jako když už máte nějaký postavení, tak nejste takový ten chudák, co děláte ty věci sami. I ve Warbandu to, když byly takový ty úkoly, jako doruč psaní tomu lordovi tamhle, že jo, pak jste ho hledali po celý babě, protože lord A řekl, že v hradu A, a vy jste tam přijeli, ale tam byla jenom jeho manželka, ta řekla, že lord B je teda v hradu C, a vy jste tam jeli a tam už nebyl, takže vám řekli, že je zase tamhle, a pak byl s družinou někde jinde, a pak jste ho museli hledat, a pak ho zabili, takže jste ho nemohli najít, takže jste zrušili... Tam ještě jeden úkol. Počkej. What? Třeba to vylepšili, protože budeš vyrábět maso sír po jízdě JZD. To by bylo dobrý, ale... Tam byl ještě jeden úkol. Tady mimochodem jsme teda vstoupili do té uni vidláku. Do té vesnice z toho směru, ze kterého jsme měli. To byl tamhle, Meritorovka. On měl ještě jeden úkol. Tak, jdeme. Jsem mohl kliknout teda rovnou na něj, ale jsem chtěl vidět, jak to tady vypadá. Mám takový pocit, že skok koně vypadá... Má jako dobrý čas ve vzduchu, jako airtime je dobrý, no. Ale trošku mu trvá koníkovi, než skočí. Hie, koníku, hie. Bacha, koníku. Jsi se rozbil držku koníku. Tak ještě jeden quest, tak to je zrada. Jasně. Mám otázku, never mind. Tady se bude krmit, no, ale... Justino! Hold, budete muset přežít se štěkotem. Takže tam zůstává otazník, ta vykřičník i v rámci jako... Protože ten modrej, nebo tyrkysový, nebo co to je za barvu, tak to je jako, že tam má quest a ten zlatý je jako, že tam u něj už máte quest. A ten modrej jako, že nabízí quest. A on to ukazuje oba, i když už nic jiného nenabízí. Ty jsi mě zmátl, ty parchante, jsem tady jel úplně zbytečně. Když to vzpomínáš, tak ve Warbandu je sbírka špatných questů, které prostě neděláš, no, asi tak, otázka, může zde spadnout koně? Spadnout nevím, hele, to se mi ještě nestalo. No nic, dobrá, takže my musíme, já jsem narekrutoval, myslím, že všechno, že jo, jasně. Ne, to nejde, takže leave. Escapem to teda se nedostanete z vesnice, to je škoda. Zeonika, hele, ono vám to ukazuje tady tu vesnici, to je super. Zeonika, jo, to je město. Tak jedem, po cestě naverbujeme, pojedem tady horským průsmykem, ten nás určitě nikdo nepřepadne. Máme 12 členů bandu. Pojedeme tady do té vesnice, tam ještě někoho naverbujeme. Můžeme to zrychlit? Pluskem ne, dvojkou, trojkou.
trojkou to můžeme zrychlit, výborně. Tak, tady žádný úkoly nemají, ale my si narekrutujeme jednoho, výborně, okej. Okay. Potřebujeme nějaký věci? Máme koně. Počkej, my je máme, jo, to jsou koně, my je máme. A my jsme už přišli, někdo sežral sejra. Nějaký parchant sežral sejra. Takže my máme ty koně v inventáři? Já se jako nezlobím, ale... Jo, tak jo. No, krávy to nejsou, takže nahánit je nemusíme. Budeme husaři? Koně, ne husy. A je tady loupežníci. Lotrando. Pojedou nás oloupit? Hele, když máme koně, tak jako se nechceme asi... Počkej, rychlosti. Jsou tady rychlosti speed 2.2, speed 2.9. Ha, prchneme jim. Když máme teda ty koně, tak nechceme asi se nechat tady přepadnout. Přijít o 400 zlatáků potenciálně. Můžeme naverbovat vojáky, kteří jsou teda z jiný frakce, což by mělo mít do... Ne, Imperial Recruit stále, okej. Okay. Zase ji nechci verbovat asi jako do nekonečna, ale možná to bude, oni budou ztráty, hele, budou ztráty, takže co? A pak přepadneme, jste lákavý, teďka to můžu přepadnout, ale... Jsem zvědavý na to město, jak bude vypadat. Wolfskins. Ha, město. Takže, a kam to mám doručit? Ten úkol zní jak? Doručit Meritro of Canaros, jasně. Palfrey to Iron School Nortos in Zeonica. You need to deliver at least half, aspoň půlku? Ježišmarja, Iron School je kdo? To je tenhle. To je dobrý, hele, to se mi líbí. Je tu limit na jednotky? Jasně, mám tam limit 21 zatím. To se liší podle tvých skillů asi, klasicky. Jinak vítej. Tak je to jak úkol z dovážkou vína a jiné, no? V podstatě. Město se načítá, proto to trvá tak dlouho. Imperium je podle lore rozdělené mezi tři frakce, které spolu soupeří v občanské válce. Jo, to jsem říkal na začátku. Já jsem měl za to, že jsme v jiný frakci než v tom Imperiu, ale asi jsme v tom mezi Imperiem. Já se omlouvám, asi vás neznám, já jsem Aldrik, kdo jsi ty, já jsem Nortos, zeptej se na mě tady kolem a dozvíš se, že jsem někdo, s kým si nechci zahrávat. Já si s tebou nechci hrát, já ti chci dát koně. Hele, Meritos z Kanoru mi dal tady úkol, ano pane, náš společný přítel Meritor, jasně, dobrý, tak... Dovezl jsem 10 koní, jak jsme se dohodli. Z 5 na 5 se nám zlepšilo. 400 zlatáků a první úkol splněn. Nice.